Čauky mňauky, vítejte u mého dalšího videa, jsem tady zase s jogurtem. Ahojky. No a dnes vám ukážeme recenzi na jeden server, ten server se jmenuje Survival. IP budete mít v popisku videa, no a jdem vám ho ukázat. Takže pojď jogurte, pojď na můj baráček. Takže tady je jakoby můj baráček, tady jak je ta cihla, no tady to patří jogurtovi, teď ukazujeme jakoby střechy. Tady to patří jogurtovi a tady to patří Saskovi, ty stromy, kdybyste se... Jak jdeme udělat díru do střechy? Já ne. No a tady to patří Saskovi, který teď nehraje, protože nemá čas. No a... Avanet. Ježiši, on tam prostě nemohl dát ten. No takhle to tu vypadá. Paráčku, tohle je moje nejlepší čestka. Ježíš! Sakra, to se ten luk nechal. Můj nejlepší luk, tohle. Tak, ten si sem zase uložím. A no, tady prostě bydlí. Pár enderperel. A tady bydlí jogurt. Ale jasný, jogurt. Tady má takovou pastičku, kterou samozřejmě nemám moc rád. No, tady má dveře, tady potom však dolů. Tady to docela každýho smate, viď jogurte? Ano. Tady to docela hodně mate, když se na to podíváte, jakkoliv to hodně zmate. Tak, teď vám ukážeme spawn. Takže pojď na spawn, jogurte. Je to moje spíšky docela. No, tohle je jakoby spawn. No tamhle se tady někdo chytal už ryby jednou. Viď? Jo. Tady jsou portály do nějakých... Hodně bych se dělal, kdyby něco chytil. Do nějakých pak půjdem. Tady je obchod. No a jdem to ukázat před spam, pojď. Tak. To je hustý, takhle, koukejte. Se to úplně otevře. Tady když skočíte dolů, tak tam je voda. Je to úplně hustý, to vám taky můžeme ukázat. Ale taky nikdy není. Skoč tam, jogurte. Vidíte, jak je to hustý? Takhle skočíte dolů. Tamhle jsou sochy creepera, ještě na druhé straně. A ty pojď zase na spawn a dohoň mě. Ježiši. Mně se nechce chodit. No, tamhle je další, tak ta socha creepera a jdeme ven. Tamhle už bude PvP, takže se vyjela. Co to je? To tam nebylo to z toho ironu, ne? Nebo bylo? Nebylo. Aha, tak je vidět, že jsme tu nebyli moc dlouho. To prdele. Tady akceptka. Kurva, jaký debil jsem dal tu blbou pastičku na blbečky. Já to spadnu znova, ty Já to vole. vůbec nerozgrýfil, Zdeňku. Vůbec, tady není čím to listí. Dej akceptko. Teda to. Daniel, jestli zhebnu. Máš štěstí, jsem ve vodě. No tak už si sem Dej to své. akceptko. Ne, mám to... Ty... No tak to se trošku nepovedlo, tak jdeme na spawn. Tohle to vám ukazovat nebudem, pojď na spawn. A jdem na nějaké portály, ukážem vám Jsem se nažil. pěsko. Web normál, no tam se taky pak podíváme. Tam ukážeme asi nejlepší mob arena, nuda. VIP world, nuda. Creative zone, nuda. Ježiši, málo místa na disku, čekejte chvilku. Co si Jsem tu. Čekej, jo, já nevím něco. Já jsem tu měl málo místa, víte, tak to. Ježiš, no tak to je dobrý 4 giga v pohodě. Tak a jdeme zase. Do pekla, no. Do endu se můžeme podívat. Jdeš za mnou, jogurte? Jo, tak pojď. Ano. Jsme v endu. Tak mi to portlo zpátky. Ježiš, ty jsi. Jepí, jsem tu. Ježiš, nějaký mates. Sakra. No to bylo jen tak. Neříkej. Bylo jen tak. Jdem se podívat na sněh. Pojďte na sněh. Ne, já ho zabít. Co? Já ho zabít. Chcipně. Jo. Jogurte, pojď na Já jsem sněh. Pavel. Kruci. Chcipně.
houbu. Ty mi prosím tě neskákej do řeči. Je taková, mám 5 nedráků. Ježiš, to je. Tak jo, dej akceptko. Ne, tady nebudu. Nebo nespawn. Teď se to říkal. Jdem na jiný. Ty jsi umřel? Jo. Na sněhu Okay, jdeme je sněhu žádná zapřed. PvP zóna. Jo, aha, to je arena. Se podíváme asi na to. Do pekla? Tam jsme ještě nebyli, ne? Nebo byli. A teď se mi to bude strašně lagovat. Ne, dobrý. A Mercedes. A prdele. Ne, já mám kroužkovou. Ne. No, to je skvělý. Už máte. Jo, no tak to se nám moc nepovedlo. Takhle to vypadá, když my umíráme. Jo, přesně tak. Epické, že? Pojď na warp normál. Ale tam je lodička. Jak je? A je moje. Ne. Je. Jsou dvě, já mám tu bližší. Bože, no tak já na tu další kašlu. Co? Běž pro ní. Taky jo. Jogurte. Je, ty jedeš. Já jedu na koni. Já jedu na koni. Hop. A máme dřevo zadarmo. Já se asi budu muset nandat kalhoty. No jo, no. Tak to je asi všechno z tohohle. Z této recenze. A my se s vámi loučíme. Viď, jogurte. Ano, a těšíme se na vás. Čau.